Buděl z Plzní nakonec remíza 2-2, jak zápas hodnotíš? Tak asi na dva poločasy ten první. Plzeň vytěžila z minima maximum, měla tam dvě ani ne šance, ale prostě my jsme jim dovolili dvě zakončení, oni obě dvě proměnili, takže ta půlka pro nás nevyzněla dobře, ale druhý poločas zase zahráli jsme na tu svoji bránu a mám velkou radost za Doliho, že dal takový dva krásný góly a podle mě jsme tam ještě šance nějaký měli, ale musíme být určitě rádi za bod a je to napováženo, no, že Slávy Plzeň obereme o body a doma prohráme s Příbrami. Takže dá se říct, že klíčem v tom zápase bylo to poločasové střídání vlastně Martina. Tak tady z tohohle pohledu asi jo, ale Doli tam vnesl samozřejmě oživení i vlastně druhý střídající hráč. Teďka si jeho Maso hrál taky výborně, nemohl jsem si na něj vzpomenout, hrál fantasticky Matěju. Ještě neví teďka, kde mu hlava stojí a musím ho taky pochválit a oba dva to dost oživili, ale to klidně mohl střídat kdokoliv tu první půlku, že to vyšlo tady na ty dva kluky, na Marťu a na Mehyho, to se nedá nic dělat a nám to prospělo jako týmu, ale jedeme dál. Teď nás teda čeká derby v Liberci, takže určitě to je taková spruha, takovýhle výsledek před důležitým zápasem. Jo, spruha to je, ale nesmíme dostávat zbytečné branky a ještě víc být nebezpečný od začátku dopředu. A jak vidíš derby v Liberci? No, tak samozřejmě nebude to nic lehkého. Liberec má teďka sérii 3 výher a teď sice jede na Spartu, ale tam taky určitě zabuje o nějaký body a bude to asi kdo z koho. No. Ta forma je asi tak nějak stejná, i když Liberec, jak jsem říkal, třikrát teďka vyhráli a my předtím taky. A bude to zajímavý zápas a doufám, že bychom tam mohli zase něco urvat.